Tak jo, okay, jelikož máme problém s kolohru, to je prostě nám to crashuje u jedné mise, tak jsem se rozhodl, že se na ten konec koukneme společně, aby jsme tu hru mohli brát jako uzavřenou. Za což se vám prostě omlouvám, ale je to tak. Takže se na to koukneme společně a uvidíme, jaký je konec. Za což se vám prostě omlouvám, ale já za to nemůžu, že to crashuje. Taky mě to sere, taky jsem si to chtěl zahrát, ale bohužel to prostě nějakým způsobem nevyšlo. Takže hold, prostě máme smůlu. Já vás už dopadně poprosím, s tím máme i hry, co funguje. Takže pokud vás to nebaví už tady na YouTube, tak přijďte za náma na Twitch. A... na Twitchi chci být zase aktivní každý den. Streamujeme tam příběhové hry. A pak. Takže když tak za náma přijďte na Twitch, byl bych moc rád. Či na Twitchi nás je pouze 29, tady na YouTube nás je 139 nebo 138. Ale byl bych moc rád, kdybyste přišli. No, bude si docela bomby, ty vole. Oops.
Taková krypenice, ty vole. Ok, takže tady to byl konec, dámy a panové. My jsme to jakoby teda dohráli spolu, když mě to mrzí, protože jsem to chtěl prostě dohrát sám, ale já se nic dělat, díky. A uvidíme se u nějaký další hry.